Zdravím všechny vapíkáře, inhalátory, odpařovače. Dneska bych chtěl jenom tak krátce říci, že jsme v poslední době s bratrem zapůjčovali hodně vaporizérů lidem, kteří se opravdu chtěli odnaučit kouřit. Někteří měli dobrou odezvu, někteří špatnou. Ta špatná byla vlastně v tom, že říkali, že si jako nezakouřili a že jak jim šel ten kouř od pusy, že se prostě neuvolnili. A toto bych chtěl trošku objasnit více, protože asi něco dělá špatně, protože jak můžete vidět, mám tady tři vaporizéry, Da Vinci, v tom mám Damianu na 200 stupňů, pak tady mám Flavormate Pročko a ten mám na 207 stupňů, tam mám tabáček. A pak tady mám ještě Arizer Air 2 a tam mám taky 200 stupňů a tam mám technické konopí. A jak můžete vidět, tak z každého si krásně, když si potáhnu, tak mi vytvoří bohatou a jemnou páru. Takže můžete se s tím zakouřit, ale je důležité, proč se vám to asi neděje. To si tady objasníme. A teď zkusíme tabáček. Tak, proč si myslím, že se vám to děje? Buď jste si málo nadrtili bylinku najemno. Naplňte si plný kotel, lehonce ho jenom upichujte, ne, že tam nemusí tam nějak cpát pořádně, jo, nějak tam tlačit, to není potřeba, aby šel krásně ten průduch tím. A další věc, začít určitou teplotu aspoň 205 stupňů. Pak můžete zvyšovat, snižovat. Do těch 210 zbytečně to nepřekračujte, je to zbytečný. A těch 210 je fakt jako takový max. No a další věc, že prostě vás mohli odradit ty první tři potahy, ze kterých vlastně nejde vůbec pára, jenom cítíte takový horký vzduch a takovou tu takové ty terpeny toho tabáku či jiné bylinky a může vám to být trošku nepříjemné. Takže říkám, tyhle ty první tři potahy, kolikrát je potřeba je hnedka vypustit z pusy jenom ven a potom mírně přitahovat už do plic. A když vám třeba se někdy nevytváří pára, že třeba moc rychle natahujete, tak je to proto, že třeba některý vaporizer chce trošku jen tak mírně pozvolna si jen tak přitahávat. Podívejte. Je to jemňonce, velice dobře to chutná. Tak boží, takže jako tohle jsem chtěl jenom říci pro to, aby se ty lidi jako, aby je to neodrazovalo, protože ať si to vyzkouší víckrát a uvidí, že to fakt funguje. Já potřebuju taky takovou tu svoji meditační pohodu, abych si prostě tím tou párou se člověk uvolní tím kouřem, jak to říká spoustu lidí, že to je takový svým způsobem šamanský rituál. A jak vidíte, tak prostě tu páru to nádhernou vytváří a je uspokojivá. Takže si tím nenechte odradit, zkoušejte to dál a uvidíte, že nic lepšího jak vaporizace čistých bylin není, protože samozřejmě u elektronických cigaret, kam dáváte likvidy, máte možná pocit, že si víc zakouříte. Ale nic vám nedá to, jako když si tam dáte samotný tabák a chcete určitou látku z té byliny, aby vám lahodila v těle. Tak jo, vapíkáři, mějte se krásně a u dalšího sledování dalšího videa. Mějte se, čau!